Krásný večer, vážení milí posluchači. Vítám vás u komentovaných zpráv. Dnes máme 31.3.2019 a tento den nás udělali o hodinu staršími. No naštěstí na podzim to zase napraví, ale představte si takové děti, které se narodí mezi 11. a 12., tak ty budou už navždy o jeden den starší. To je věc, co? Nevím. Ještě, že jsme se nenarodili v tomto čase. Tak jenom to je tak každopádně úvod. Jsem se dozvěděl, že v roce 2021 by se mělo střídání letního a zimního času zastavit, že by to mělo skončit. A teď se evropské státy hádají, který čas nechat. V České republice byla udělaná nějaké noviny, udělali anketu a 55% lidí si přáli letní čas. A já jsem byl mezi nimi původně, pamatujete si, ano, co se dohadovali? Ano, my jsme byli ve sporu spolu. Ale nakonec jsem dal zapravdu Soně, když jsem si uvědomil a přečetl to, co říkal astronom, který říkal, že logicky je největší tma o půlnoci a nejvíc světlo v poledne. Takže je logicky, abychom přijali ten čas takový, jaký tady byl, tedy ten středoevropský, špatně označovaný za zimní, a ten letní čas, že je nepřirozený. Takže já jsem změnil svůj názor, protože nejsem dogmatik. Ano. A teď, pokud bych byl osloven nějakou tou anketou, tak bych hlasoval pro to, abychom tady nechali čas takový, jaký tady vždycky byl, tedy středoevropský. Já bych byla taky pro to, abychom Pánu Bohu do toho nekecali. Nekecali. A jak znám Evropskou unii, tak oni už chtěli rozhodnout, ale jak si se nedohodli. No právě a já si myslím, že v roce 2021 se budou nadále hádat. A konec konců, já už jsem si nějak na to zvykla, je pravda, to taky nevadí. Že vlastně člověk takhle dřív vstává a zase přes tu zimu je to docela příjemné, že si prodlouží trošku o tu hodinu čas. Akorát jsme dneska o hodinu díl spali, protože se změnil ten čas a my jsme vstávali o hodinu později. No vidíš, to je jak nás udělal. Oni nás ošidili o hodinu. No tak, ale ona to není tak velká změna. A prý to nebude ani velká změna, co se týká nové paní prezidentky na Slovensku, kde vyhrála paní Čaputová, Zuzana. Máme tady takový komentář, podíváme se na to a Vladimír to také okomentuje. Snad to velká změna nebude. Čeští politici doufají, že Čaputová nenaruší spolupráci V4. Místopředseda ODS Martin Kupka i předseda SPD Tomio Okamura doufají, že zvolení Zuzany Čaputové slovenskou prezidentkou nebude mít zásadní vliv na fungování Vyšehradské čtyřky. Řekli to dnes v pořadu Partie v televizi Prima. V podobném duchu se prostřednictvím svého mluvčího vyjádřil i prezident Miloš Zeman. Takže se podíváme na vyjádření. Pevně doufám, že to zásadní změnu znamenat nebude. V4 může plnit důležitou roli pro to, abychom dokázali v Evropské unii hlasitěji říkat, jak si představujeme budoucí Evropu. Těch nástrojů a dalších spojenectví nemáme přehršel, poznamenal pan Kupka. A teď se podíváme na vyjádření Tomia Okamury. Čaputová chce konec národních států, podle Tomia Okamury podporuje Čaputová likvidaci tradiční rodiny, evropských křesťanských hodnot a suverénních národních států v Evropě. Budoucí prezidentka je podle něj probruselský a prounijní politik, zastánce velkého evropského superstátu. Jako SPD si můžeme jen přát a doufat, že tomu tak bude, aby se nenarušila kvůli postojům paní nastávající prezidentky úzká spolupráce v rámci V4, protože ta je známá svým kritickým pohledem k určitým nařízením nebo příkazům Bruselu. Týká se to i například migrace, prohlásil pan Okamura.
Pak tady máme vyjádření pana Onderky, kterého zaskočila nízká volební účast. Pro prvního místopředsedu ČSSD Romana Onderku bylo překvapivé, že volební účast v druhém kole činila jen 41,79%. Doufá, že Čaputová bude více spolupracovat s Robertem Ficem, předsedou tamní nejsilnější vládní strany Směr sociální demokracie, na řešení problému. Doteď byl podle něj na Slovensku vidět neustálý spor mezi úřadujícím prezidentem Andrejem Kiskou a předsedou Směr. Čaputová se vyjádřila už v této souvislosti, že pokud co vyhraje volby, takže ho bude jmenovat, nebude tam dělat nějaké obstrukce. No a Hrad i magistrát se těší. V neděli ráno na Twitteru také mluvčí českého prezidenta Miloše Zemana Jiří Ovčáček mimo blahopřání Čaputové uvedl: věříme, že česko-slovenské vztahy a spolupráce opět Vyšehradské čtyřky zůstanou nadstandardní. Těšíme se na setkání v České republice. Až Čaputová Česko navštíví, rád by se s ní na pražském magistrátu setkal také primátor Zdeněk Hřib od Pirátů. A samozřejmě, že gratuloval paní Čaputové ke zvolení prezidentkou. Takže Vladimíre, jak to vidíš ty? Já plně souhlasím s tím, co řekl Tomio Okamura. Čaputová je Sereš v sukních, říkám. Samozřejmě Čaputová je Serešova loutka, stejně tak, jako byl Kiska. A Kiska byl prezidentem, který se snažil házet vidle do V4. Moc se mu to nedařilo, protože to je především věcí vlád nebo premiérů. A podle vyjádření paní Čaputové, která podporuje manželství homosexuálů, adopci homosexuálních párů dětí, podporuje sociální dávky všem migrantům. Zkrátka, po prvním kole bylo voleb na Slovensku minulý týden, nebo přes 14 dní, nevím, nebo kdy to bylo, bylo jasné, že vyhrál Sereš. A já se obávám, že paní Čaputová bude, protože ženský jsou vždycky méně diplomatické než mužský, já se obávám, že Čaputová bude ty vidle do té V4 házet stále častěji a tvrději. Takže když jsem četl vyjádření slovenských diskutérů, tak ti tvrdili, že nešli k volbám. To byli ti příznivci, kteří byli proti budování evropského superstátu, který naopak paní Čaputová jako prosazuje. Ale i Ševčovič neměl. Ševčovič byl to též, to bylo to též, to byl samozřejmě, to byl eurokomisař. Takže Ševčovič, tam bylo úplně jedno, jestli vyhraje Čaputová nebo to. Každopádně krásně to tam napsal jeden z těch posluchačů našeho rádia, který mi napsal mail a řekl, po prvním kole bylo jasné, že vyhrál Sereš. No tak to je to, co jsem říkala. Podíváme se na další volby. Ještě více na východ. Podle předběžných výsledků první kolo ukrajinských prezidentských voleb vyhrál televizní bavič a herec Volodymyr Zelenský s 29,25 až 30,7% hlasů. Na druhém místě se umístil úřadující prezident Petro Porošenko s 17,8 až 19,19% hlasů. Volební účast dosáhla 46,54%. Výsledky pocházejí ze 4 exit polů, které organizovaly televize 112 Ukrajina, News One, 1+1 a Priamy. Z nich vyplývá, že většina voličů Zelenského pochází z východní části země, kde ho podpořilo 42,5% hlasující. Zelenský však nedokázal mobilizovat západní část země, kde příliš hlasů nezískal. Bývalá premiérka Julia Tymošenková se umístila na třetím místě s 13,75% až 14,2% hlasů. Tymošenková však označila údaje
exit polu za lživé a sfalšované. V jejím štábu tvrdí, že se dostala do druhého kola a získala 20,9% hlasů. Tymošenková připustila, že může zpochybnit výsledky prvního kola. Dokud neschromáždíme každý protokol, tak samozřejmě zpochybňovat nic nebudeme, uvedla. Pokud se však budou protokoly lišit od výsledků, které uveřejní Ústřední volební komise, výsledky zpochybníme. Bývalý ministr energetiky Jurij Bojko získal 9,1 až 10,3% hlasů. Bývalý gruzinský prezident a gubernátor Oděské oblasti Michail Saakašvili obvinil Porošenka z falšování voleb. Masově falšují v Doněcké a Luganské oblasti a připravují se bránit falzifikaci, napsal Saakašvili na svém Facebooku a přidal odkaz na článek agentury Ukrinform, kde se tvrdí, že na náměstí před Ústřední volební komisí shromažďují mladí lidé údajně za účelem zajistit pořádek. Takže nějací mladí lidé se tam shromažďovali. No, jak to vidíš, Vladimíre? No, u ty Mašinkové mě vůbec nepřekvapuje. Já jsem to už říkal, ty jsme se o tom bavili ještě před volbama, že jsme nedostane Tymošenková do druhého kola, takže zpochybní volby jako pro podvod, tak oni tam byli už informace, že se to snažil Porošenko ovlivňovat a že si kupoval hlasy a nátlaky tam byly. Ale mi tady nejdůležitější fakt je, že toho Zelenského udělal oligarcha Kolomyjský a ten se nesnáší s Porošenkem, proto ano. Je také v exilu. Ano. On tam není, protože by mu tam šlo o život, takže uvidíme, jestli ty Kolomojského peníze budou mít vliv i v té západní Ukrajině, kde opravdu to drží Porošenko a ty jeho milice, abych tak řekl, pod palcem, a bude to ještě zajímavé. Každopádně se dá očekávat, že nějaký ten nejvyšší soud ukrajinský bude projednávat toto první kolo, protože ta Tymošenková to určitě podá. Nenechá jenom tak. Ono už teďka ukrajinská policie v současné době obdržela 1360 zpráv o nesrovnalostech v prezidentských volbách. Celkem bylo v této věci zahájeno 17 trestních řízení. O události informovalo ukrajinské ministerstvo vnitra. Tyto informace byly zveřejněny na facebookové stránce daného resortu Ukrajiny. Nejvíce žádostí, které souvisely s volebním procesem, policie přijala v hlavním městě Kyjevě. Většinou se dané případy týkaly ilegální kampaně, oficiálně bylo zaznamenáno celkem 102 stížností. Takže ten doplněk, ale co říkáš na tu nízkou účast? Podle mě velice nízkou účast. No. Podívej se na volby na Slovensku. V prvním kole to bylo ani ne 50%, asi 48%. V prvním kole. Ukrajina je na tom, lidé, obyčejní lidé, voliči jsou na tom velice špatně. Když se podívejme, byly jim kráceny důchody, třeba důchodcům byly kráceny důchody na 50%. V minulém zimním období nedostávalo se jim tepla. Takže ti lidé moc dobře vědí, že ať by zvolili, koho by zvolili, tak by se jim ten život nezlepšil. Navíc jejich synové velmi často umírají nebo bojují na východě v nesmyslné válce. A znova u této příležitosti musím poznamenat důvod té občanské války na tom východě Ukrajiny. Tam se jednalo o genocidu etnických Rusů. Tam prohlašovali ty prapory Azov a další, že je vybijou, a taky se to dělo, proto se ti lidé brání. Takže je to pravda, že ty občané Ukrajiny moc naděje nemají. Nehledě na to, že i na Slovensku byla ta účast pod 50%. Nižší než tady u nás.
U nás bylo 66,6% při prezidentské volbě. A to si myslím, že ještě jsem tehdy říkal, že to je v podstatě těch 40% nebo necelých 40% lidí, že je to ostudné, že nešli volit státu. Tady je vidět, že opravdu ti lidé nemají to světýlko na konci tunelu. Proto nejdou k volbám. Zřejmě asi ani nechtějí mít, proto k těm volbám nejdou. Podíváme se na... A nebo tam mají nějaké vzdělovací prostředky, které jim říkají, nechoďte k volbám, stejně to nic nevyřeší. Oni už jsou dohodlí. Že by poslouchali takové rádio, nějaké podivné, které jim říká, nechoďte k volbám, je to zbytečné. Přesně tak. Je to možné. Podíváme se na další volby. Turci hlasují v místních volbách, jde o test Erdoganovy obliby. Voliči v Turecku hlasují dnes v místních volbách, které jsou považovány za test obliby prezidenta Recepa Tayyipa Erdogana. V době, kdy turecké hospodářství zažívá strmý propad, hrozí, že Erdoganova strana spravedlnosti a rozvoje ztratí vládu nad Ankarou a dokonce Istanbulem, největším tureckým městem. Hlasování narušila na jihovýchodě země ve městě Malatya střelba, která si vyžádala dva mrtvé, napsala agentura DPA. Ve volební místnosti se střetly dvě skupiny. Jeden muž potom vytáhl zbraň a začal střílet, napsala turecká agentura DHA. Zabil dva lidi, později byl střelec zadržen. Temel Karamoğlu, šéf opoziční strany Saadet, později na Twitter napsal, že oběťmi byly dva pozorovatelé u voleb z jeho strany. Komunální volby jsou prvním hlasováním od loňských voleb, které Erdogan vyhrál. Předtím prosadil změny politického systému, díky nimž posílil své pravomoci. Erdogan ovládá tureckou politiku v posledních 16 letech a za tu dobu se stal nejoblíbenějším politikem v tureckých moderních dějinách, zároveň ale i lídrem, který Turky nejvíce rozděluje. Porážka v Ankaře nebo Istanbulu by ukončila téměř čtvrtstoletí vlády Erdoganovy AKP nebo jejich předchůdců v těchto městech a znamenala by pro tureckého prezidenta velkou symbolickou ránu. V Istanbulu Erdogan do volebního boje nasadil bývalého premiéra Binaliho Yildirima proti opozičnímu kandidátovi Ekremovi İmamoğlu'ovi. Hlasovací právo má okolo 57 milionů lidí. Výsledky z nichž bude jasné, kdo zvítězil, se očekávají kolem půlnoci. Bezpečnostní síly mají pohotovost nasazeno je podle oficiálních údajů kolem 553 tisíc lidí. A to, že se tam střílelo, to v podstatě, já bych řekla, že je to téměř rituál u tureckých voleb, tak jak jsem tady měla před rokem Janu Kunštekovou, kdy jsme ty volby komentovali, tak tam dokonce to byli nějací příbuzní, kteří se nedomluvili a pak si to tam tímto způsobem vyjasnili. Tak ono, to tam má v tom Turecku ta opozice velmi špatné. Vzpomeňme, že potom podle mého názoru s inscenovaném puči, buď to bylo inscenované samotným Erdoganem, anebo to podle toho jeho vyjádření, že to udělala CIA, tak to bylo teda totálně zbabrané, tak on v podstatě pozavíral veškerou opozici a všechnu, nebo velmi mnoho inteligence, která by ho mohla ohrozovat, tak já osobně se domnívám, že on drží Turky pod krkem, má po Spojených státech největší armádu v NATO, tak ta si tam udělá pořádek. Já jsem přesvědčený o tom, že Erdogana to neohrozí, že to vyhraje. Další volby budou do Europarlamentu. A protože jsme tedy v Europarlamentu, tak se podíváme, co tam zase vymysleli. Možné reparace africkým zemím, které byly od konce 18. století až do 19. století kolonizovány Evropou, získaly reálnou podobu. Jedná se o usnesení, které bylo dne 26. března schváleno Evropským parlamentem a které vyzývá k odškodnění za zločiny uskutečněné v Africe v době evropského kolonialismu.
Co je cílem dokumentu a jak by se měl problém diskriminace Afričanů řešit v Česku? Jaký je smysl podepsané rezoluce? Stručně to Sputniku vysvětlila poslankyně Evropského parlamentu Kateřina Konečná. Jedná se o usnesení, které je směřováno do zemí západní Evropy, kde dochází ke konfliktům s výrazným rasovým podtextem. Napjatá situace v západní Evropě vznikla v důsledku imperiální koloniální politiky, vykořisťování afrických i asijských zemí a v poslední době i neuvážené migrační politiky. Zvykněme si na to, že ne všechna usnesení Evropského parlamentu se týkají všech zemí Evropské unie. Historický vývoj byl v zemí Evropy různý, řekla místo předsedkyně KSČM Kateřina Konečná. Dokument, pro který hlasovalo celkem 535 poslanců, usiluje o to, aby státy Evropské unie vytvořily reformy, které odstraní strukturální rasismus. O němž se říká, že jej prožívají Evropané afrického původu. Příklady uvedené v dokumentu mimo jiné zahrnují zjevnou diskriminaci v oblasti bydlení a vzdělávání a dokument vyzývá členské státy Evropské unie, aby odtajnily vládní archivy z koloniální éry. Také tyto evropské státy vyzývá k tomu, aby se veřejně omluvily za zvěrstva spáchaná proti Afričanům. Rezoluci o základních právech lidí afrického původu v Evropě podepsalo 16 českých europoslanců, včetně lékaře a politika za stranu KSČM Jiřího Maštálky. Sputnik se pana doktora Maštálky dokonce zeptal na to, proč se k podpisu daného dokumentu přidal i on a jaký je jeho postoj k problému diskriminace lidí afrického původu v České republice. My to číst nebudeme, to jeho vyjádření, ale ty budeš mít určitě vyjádření k panu Maštálkovi. No tak on to musel podepsat, díky na vyplatní listině pana Sereše. Stejně tak jako dvě poslankyně za ANO. Mě by ještě tam zarážela potom jedna věc. Tady Merkelová chce, abychom byli solidární. Abychom byli solidární i se státy, které páchaly zvěrstva. Paní Konečná se mýlí, když říká, že se to bude týkat jenom zemí západní Evropy, protože zřejmě asi nedostala víc z Lisabonské smlouvy, kde se uvádí, že o všechny náklady se dělí všechny členské státy Evropské unie. Podívejme se jenom na to, jak se musí, i my musíme platit do evropské kasy víc peněz na pokrývání dluhu Řecka. A to nejsme v eurozóně, kde existuje euroval, takže ty peníze, které se budou posílat těm africkým státům, tak budou i z našich daní. Takže o tom jsem přesvědčený, to je jedna věc. A druhá věc, zase křičí zloděj, chyťte zloděje. Protože tady v Evropě dochází naprosto k opačnému jevu. Tady diskriminují, jsou diskriminovaní a je tady o rasismus na ruby. Tady mají černoši a Arabové a vůbec ilegální migranti ze všech států daleko větší práva než místní obyvatelé. A proto tohle nařízení je jenom, znova říkám, takový zloděj, křičí chyťte zloděje. A co se týče té kolonizace. Kolonizátory byli i Běloši v Namíbii. Tam taky byl národnostní boj v Zambii. A tam proběhl tenhle podobně jako v Jihoafrické republice a byli vyháněni bílí farmáři, kteří uměli pracovat. A v Zambii teď proto to říkám. Ti poslanci, černoští místní poslanci a hlavně obyvatelé žádají bílé farmáře, aby se vrátili a aby znova pěstovali potraviny, protože chcípají hlady. Nejdřív je vyhnali, zabíjeli je, stejně jako se to děje v Jihoafrické republice, kde dokonce mají zákonem posvěceno krást jim majetky, těm bůrům, tedy bílým farmářům, krást jim ty farmy beztrestně a zabíjet je beztrestně.
viděli jsme fotky. Takže ty bůrové, potomci to jsou anglo-holanděnové bůrové, tak ti masově emigrují a největší, řekl bych, paradox je, že asi 15 000 těchto bůrů nedostalo azyl v Kanadě, ano. Tak se museli, tak se obrátili na ruské velvyslanectví. Tak by si chtěl taky od Trida, aby od Tridoa, no. Ale obrátili se na ruské velvyslanectví a dostali okamžitě to právo azylu a dostanou dokonce ty podpůrné projekty na to, aby si ty farmy znova otevřeli v Rusku. Uh-huh. Takže tady ještě jedna otázka, Soňo. Když tady se tak hovoří o tom, že by měly být ty kolonie odškodněny, my jsme kolonie Německa. Ano, také mě to napadlo. Tak my, podle Andreje Babiše, to jsou slova Andreje, ano, Babiše u Merkelové, odvádíme ze země, z České republiky, na všech platbách, dividendách a bok to 800 miliard ročně. Dokonce se i spekuluje, že je to ještě větší částka. Že to je až přes bilion, ano. Takže a kde je takhle dotujeme jim vlastně ty jejich chudáky, který vykořisťovali, aby se měli dobře, protože dokonce Angela Merkelová zvažuje, že jim ještě zvýší kapesné. Ano, zvýším kapesné. Ano, chci zvýšit kapesné. Takže takhle oni vypadá. Oni jim chtějí snížit dávky a zvýšit kapesné, aby se vlk nažral, jako zůstala celá. A my to zaplatíme. A my to zaplatíme. Takže já nevím o tom, proč by jsme my, který jsme neměli nikdy jako Česká republika, Československo, předcházející stát, jsme neměli žádnou kolonii. A druhá věc. Podívejme se na Francii, Soňo. Ona ekonomicky ovládá 14 zemí Afriky. Drancuje jejich ekonomiky. Ano, přes banky. A proč se tam peru. Přes banky to, no, tam přistě. Oni ovládli ty banky, ovládli ty průmyslové podniky a ty těžební podniky. A proč se Angela Merkelová s Macronkem tak kamarádila, podepsali smlouvu? Protože se tam vehementně chtějí Němci dostat. No ale to není kolonialismus, to už je neokolonialismus. Ale ten je povolený. A ten je povolený. Tak ne, asi paní Konečná se v tomto se velice mýlí. Chtěla být asi korektní. A pan Maštálka taky, protože podepsat tento dokument s tím, že není ošetřeno, jakým způsobem se bude nahlížet na státy, které se nepodílely na kolonializaci, tak to je opravdu blbost. Ale ti znova říkám, v Lisabonské smlouvě se přece uvádí, finančně výhodná, že jsou všichni státy si rovní a společně se podílejí na pohledávkách, i nákladech, i na dotacích stejně. Takže Česká republika, ať to podepíše nebo nepodepíše, podle, nebo ať hlasujou pro nebo ne, to akorát ukazujou národu, jak hlasujou, ale budeme se na tom muset podílet taky. Tady není jiná cesta, než jak, já nevím, jakým způsobem, ale než z té unie utéct pryč, protože západní Evropa, ta podle mého názoru už je ztracená. Tam už se z toho nevyhrabou. Nevěřím tomu, že by se vyhrabali. Nemám to sice ve zprávách, ale dočetla jsem se, že se země velmi otřásá. Na různých místech světa, kde dřív otřesy nebyly, tak země se otřásou. Asi se tam už nemůže dívat na ten hnus, co tady žije za lidi. Asi tak. Podíváme se ještě na Slovensko. Je to pozitivní zpráva. Budu překládat ze slovenštiny, tak mě omluvte, pokud to nebude úplně plynulé. Odstoupení Slovenska od ratifikace Istanbulského dohovoru, úmluvy, je velkým politickým rozhodnutím, které ze Slovenska dělá první zemi, která se postavila proti gender totalitě. Odstoupení Slovenska od ratifikace Istanbulské úmluvy je velkým politickým rozhodnutím, které ze Slovenska dělá první zemi, která se postavila proti gender totalitě. Uvádějí to ve stanovisku slovenského dohovoru, teda domluvy za rodinu. Za církev se vládě oficiálně poděkoval i předseda biskupské konference monsignor Stanislav Zvolenský.
předseda konference biskupů Slovenska, monsignor Stanislav Zvolenský, vítá rozhodnutí Národní rady Slovenské republiky, která požádala vládu, aby nepokračovala v procesu směřujícím k ratifikaci úmluvy Rady Evropy o předcházení násilí na ženách a domácímu násilí a o boji proti němu, tedy to je právě ta Istanbulská úmluva. Kabinet má též oznámit Radě Evropy, že nehodlá stát smí stranou této úmluvy. Tak jenom krátká zpráva, kterou... Je to skvělá zpráva. V první řadě je to skvělá zpráva. Protože Slovensko je prvním státem, který to odmítli. Já doufám, že Česká republika bude následovat příkladu Slovenska. A zase jsme u toho, je to rozhodnutí Slovenské národní rady, tedy parlamentu. A bez ohledu na to, kdo je prezidentem. Protože ta ještě nebyla inaugurovaná, tak je tam Kiska a prezident nemůže nepodepsat rozhodnutí parlamentu. Takže bravo. Ano. Já to vítám. Je to velmi pozitivní. Je to velmi pozitivní a byl bych velice rád, kdyby to netrvalo dlouho a náš parlament by vydal stejné prohlášení. A to v tom slovenském parlamentu těch prounijních stran je taky dost. Ale asi tam jsou rozumnější poslanci. Doufám, že kardinál Duka bude moci napsat něco podobného v tomto pozitivním duchu. Podíváme se do Londýna. V Londýně zřejmě jediný útočník pobodal 4 lidi. Na severu Londýna byly od sobotního večera do nedělního dopoledne pobodáni 4 lidé. Pachatel je pravděpodobně napadl, protože byli sami. Policie se domnívá, že všechny 4 případy má na svědomí stejný člověk. V souvislosti s danými útoky už jednoho muže zadržela. Kvůli nárůstu počtu útoků nožem dostali britští policisté vyšší pravomoci. Nyní prý nic nenasvědčuje tomu, že by šlo o teroristický útok. Oběti byly různého původu a pachatel si je zřejmě vybral, protože byli sami a bezbrané, uvedl podle televize Sky News policejní vyšetřovatel. Na jednu ženu pachatel zaútočil v sobotu ve večerních hodinách. O 4 hodiny později pak pobudal muže, který je v nemocnici, ale není v ohrožení života. V kritickém stavu je naopak další muž, který se stal cílem útoku v neděli brzy ráno. Dalšího muže agresor pobudal ten samý den dopoledne. Napadený bude mít zřejmě trvalé následky. K obětem se vždy přiblížil zezadu a bodl je dozad. Policie soudí, že útočníkem mohl být psychicky nemocný člověk. Konec konců jak jinak, že? Požádala o pomoc svědky všech 4 incidentů a vyzvala občany, aby i nadále byli ostražití. Někde nemusí policie zdůvodňovat kontroly. Británie zažívá výrazný nárůst případů pobodání. Letos se například útočilo nožem v lednu na vlakovém nádraží v Manchesteru. Policisté budou kvůli tomu všemu moci nově v 7 regionech na území Anglie a Walesu, v nichž dochází k většině útoků nožem, využívat rozšířené pravomoci. Pokud policie označí některou lokalitu jako místo hrozícího násilného útoku, nebude muset zdůvodňovat kontroly lidí žádným podezřením a bude moci zastavit a prohledat kohokoliv. Policisté jsou v první linii boje proti závažnému násilí a je zásadní, abychom jim poskytli správné nástroje pro výkon jejich práce, řekl podle britské BBC ministr vnitra Syed Javid. Debaty o podobném posilování policejních pravomocí v Británii vždy vyvolávaly kritiku části společnosti, které vadí jejich údajné zneužívání a šikana etnických menšin. Podle údajů britského zdravotního systému přibylo za posledních 5 let dětí a mladých lidí ošetřených zbornými zraněními téměř o 100%. Loni bylo v Británii poraněno nožem nejvíce lidí od doby, co se vedou statistiky. Za poslední 2 roky zemřelo v zemi po útocích bodnou zbraní 285 lidí. Novida, tak já si myslím, že teďka budou moci kontrolovat každého bílého, aby náhodou neměl nůž a nemohl se bránit. Ano, to nebyl teroristický útok, taky nebylo uvedeno, kdo toto, a taky tam nebylo uvedeno, že volal Alláhu Akbar.
Takže to nebyl terorismus. Takže to nebyl terorismus. To bylo pomatení mysli. To je vždycky tak. Jakmile útočí nějaký migrant, tak se jedná o psychicky narušeného jedince. Jakmile útočí Evropan, tak se jedná o teroristu. Vždyť je to směšné, co tady říkají. Ti policajti nesmí říkat pravdu, aby se neobrátili mínění lidí proti těm migrantům. Ale já si myslím, že tam jsou ti lidé už tak zblblí, že nepovstanou a budou nechávat do sebe bodat stále víc. Tak co si budeme povídat? Vždyť kdyby někomu vadilo, že ti lidé jsou takhle pobodaní, tak by se dali přeci, tak by se vytvořili jiné nástroje na to, aby byli ochráněni a aby měli právo se bránit. Přesně tak je to je v Itálii. Ano, to je Itálie je první stát a jediný. Tady jsou lidé ovce. Který dovolil lidem právo, mají zákonné právo se bránit. A tady ti lidé nesmí nosit ani nožík do lesa. Jak říkám, jsou to ovce. Myslíš si, že ovce mají právo se bránit? Třeba se na ně britská vláda dívá tímto způsobem? Asi se dívá na ně jako na... Jak to říkala tehdy, to říkala nějaká ta jejich... Nebyla to Theresa May, byla to nějaká jiná ženská, taky podobná. A ta říká, že si budou muset na to zvyknout. Zkrátka, že ty migranti mají jiný způsob života. Tak si budou muset zvyknout na to, že jsou občas zabíjeni. Já bych přál, aby tyhle ty... Jsou i takové. A tyhle ty, já neumím říct, co to je za osobu, aby se jí dostalo něčeho podobného. Možná, aby pokud by přežila, změnila názor. To jsou ty feministky, ale ještě horší jsou, Vladimíre, feminističtí muži. No tak to je neštěstí. To je úplně, podíváme se do Bulharska. Místo předseda vlády, bulharský minister obrany Krasim Karakačanov uvedl, že miliarda levů, což je přibližně půl miliardy eur vyčleněná na integraci romské populace do společnosti, nepřinesla žádné výsledky, informuje o tom portál SEGA. Bulharsko má několik dokumentů, podle kterých by údajně mělo provádět státní politiku. Je to Národní strategie Bulharské republiky pro integraci Romů v období 2012 až 2020 a Národní akční plán pro její realizaci v období 2015 až 2020. Pokud si je člověk pečlivě přečte, jejich účelem není ani tak integrovat romskou populaci do větších části obyvatel země a vštípit jim obvyklé dovednosti v oblasti vzdělávání, pracovních dovedností a tak dále, ale hlavně udělat bulharskou společnost schopnou tolerovat to, co ve skutečnosti dělají naši spoluobčané, kteří jsou romského původu, prohlásil Karakačanov. Podle slov politika bylo cílem všech programů zaměřených na integraci pouhé využití získaných prostředků. Výsledky těchto programů jsou zřejmé a to ukazuje, že ve skutečnosti se neudělalo nic zvláštního, podotkal místopředseda vlády. K dnešnímu dni to, co jsme byli schopni shromáždit, je asi 1 miliarda levů. Leva. Tedy levů tady píšou, takže leva. To psali na našem portálu. Ano. Asi půl miliardy eur. Je pravda, že oni mají leva. Ale výsledkem je 0 levů, uzavřel Karakačanov. Podle údajů Národního statistického institutu Bulharska při sčítání lidu v roce 2011 6 611 513 lidí deklarovalo svou etnickou příslušnost, z nichž 320 761 se označilo za Romy. Podle údajů z 31. prosince 2017 měla země 7 050 034 obyvatel. Tak za prvé teda tady z toho vidíme úroveň, gramatickou úroveň těch novinářů, protože je stejně jako chorvatské Kuna, taky bulharské leva je neskloné. Tak jsme si to trošku poskloňovali. Hovořit o tom, že mají tolik a tolik levů, anebo kun, to je něco podobného, protože to jsou nesklonné ty. Takže to mě jenom zarazilo. A druhá věc, to jsou vyhozené peníze.
Protože tato etnikum je nereformovatelné. Podívejme se na Ústí nad Labem, kde za šílené peníze vyčistili na podzim ten barak, nebo to bylo v Mostě. A teď jsem viděl na Facebooku zase fotky, už to tam je naházený znova, ne tak vysoko, ale ty krysy jsou tam taky. Zkrátka dobře, já nevím, já bych navrhoval vypsat evropskou sbírku v rámci Evropské unie a teď jsem četl, že je na prodej řecký ostrov anglicky psáno Ile of Men, tedy ostrov žen, a tam ten za 25 milionů dolarů, tak já bych udělal sbírku, já bych přispěl ze svých skromných prostředků a koupit Evropská unie tento ostrov a ať si tam vládnou ty Romové sami. Než tam pojedou, tak bych ze svých skromných prostředků se tam měla ještě podívat. Tak to byla jenom legrace. Ono by tam asi nebylo co k vidění, protože tam jsou migranti. Aha, tak dobře. Tak já tady mám zprávu, kterou jsem chtěla zařadit jako první, protože je z domácího ranku, ale protože došlo k inovaci programu a Svodka je tak kratoučká, že se v tom špatně orientuje, tak jsem se k tomu dopracovala až teď, ale stojí to za to. Na skandál s nenažranými novináři v Praze upozornil maďarský prezident Áder. Tak o skandál měsíce března 2019 se zasloužili samotní novináři nikoliv svoji úžasnou pátrací akcí, při které by například použili brýle s kamerou na obroučkách, ale svojí nenažraností, kdy uprostřed tiskové konference se čtyřmi prezidenty k výročí NATO zkrátka a dobře odešli vyluxovat sektor občerstvení. Překvapivé a ojedinělé se na tuto skutečnost upozornil web deník n.cz, který odkázal na slova maďarského prezidenta Jánoše Ádera. Ten se nad událostí, že se při tiskové konferenci část posluchačů zvedla a věnovala se občerstvení, podíval s poznámkou, že nic podobného za svoji kariéru nezažil. Je to svérázný formát tiskové konference, citoval web hlavu Maďarska. Je to ukázka současného stavu společnosti. Za novináře nebo za analytiky se někdy vydávají armády podobných postaviček, které se často akreditují ze zcela jiných důvodů, než je obsah tiskových konferencí, komentoval nedávno podobný jev a událost, ke které došlo na veletrhu na stánku České centrály cestovního ruchu. Autor desítek knih a cestopisů, fotograf, který požádal, aby u jeho komentáře nebylo uvedeno jeho jméno. Tihle lidé prokazují se falešnými nebo starými průkazy, podobnými vizitkami, jsou velmi agresivní a jakémukoli vykazování z míst, kam nebyli pozváni, se brání výkřiky o omezování svobody slova pro média, která neexistují, nebo v nich ti lidé nepůsobili, dodal komentátor současného dění. Tak máme tady ostudu, jak vyšitou. Jak pak by to okomentoval asi náš pan prezident? To nevím, jak by to komentoval pan prezident, on mi to neříkal, ale komentuju to já. A můžu říct, že já jsem se takových rautů, ještě když jsem fungoval v novinách, zúčastnil na tiskovek a všeho moc, velice často. A na jednu stranu já se těm novinářům nedivím, protože já osobně bych na tiskovou konferenci, kde se oslavuje výročí vstupu České republiky do NATO, tak bych tam nejel. A když už bych tam musel jet, kvůli třeba majiteli novin, tak bych taky asi šel pryč, protože ty canci, jak jsou úžasní, to na tom by mě asi nevadilo, nebavilo. Na druhou stranu je pravda, že novináři jsou první u těch švédských stolů a připomínají mi onu známou skupinu starých nebo starších dam, oni to nejsou dámy, oni jsou to takové osoby starší, které se kdekoliv je nějaká vernisáž,
tak se tam nacpou a vypijou a vyžerou všechno, aniž by se zajímali o autora, o obrazy, ty tam. A dokonce to strkají do tašek. To nevím, ale jsou to milovnice umění, Vladimíre. Oni to tam spíš jdou vyžrat. A psalo se o tom dokonce i tady na serverech některých. Dobře, tak jsou to většinou starší dámy, je to pochopitelné. Není ale to tohle, udělat takovouhle ostudu na oslavách, tak je to vypovídající o našich novinářích některých. Tak já bych tam skoro ani neřekl slova, ale řekl bych spíš trizna. Tak dobře, tak ještě se podíváme do Paříže. Nebo ty snad souhlasíš s naším vstupem do NATO? Souhlasím s tebou. I dnes probíhají další protestní akce takzvaných teda včera, pardon, hnutí žlutých vest, tedy v sobotu proběhly a byly to již 20. Byla 20. protestní akce. Demonstrace byly naplánovány v Paříži, ale také ve městech Bordeaux, Toulouse, Lyon či Avignon. Jedná se již o 20. protestní akci tohoto hnutí. Francouzská vláda zavedla kvůli nepokojům během demonstrací zákaz protestů v některých čtvrtích velkých měst. V Paříži protestující nemohou vyjít například na Elizejská pole, to je Avenue de Champs-Élysées, a v Toulouse zakázali shromažďování na centrálním náměstí Place du Capitole. Akce žlutých vest, které dne 17. listopadu začaly jako protest proti zvyšování cen za benzín, vyústily v demonstrace, jejíž účastníci vyjadřují znepokojení nad sociální situací v zemi i nad tím, kdo je v čele, a další mají důvody, protože současný systém tyto lidi doslova ubíjí. Cítíme to konec konců i tady. Takže já žlutým vestám fandím a doufám, že dojde k nějakému rozumnému vyústění a že svou sílu prokáží nejenom v ulicích, ale také při volbách. Tak zaprvé Francouzi ukázali svoji sílu při volbách prezidenta, kdy maximální nebo velkou převahou zvítězil Macron. A za druhé, já fandím žlutým vestám moc. Ale zároveň se obávám, že pokud se k ním nepřikloní všechny, veškeré odbory, které ve Francii jsou, pokud se k ním nepřipojí většina obyvatel Francie, protože těch se to týká taky, tak tadyhle, i když jich tam bylo 40-50 tisíc, tak je to ze 70 nebo 60 milionového národa kapka. A pokud to nebude celonárodní a masivní, aby vyšly desítky milionů lidí do ulic, tak si s nimi Macron vytře nos. Víš, v Itálii už důchodci vybírali kontejnery, v Paříži ještě zřejmě nedošli do tohoto stádia. Tak se podíváme do Itálie. Podíváme se, jak v italské Veroně levičáci rozpoutali peklo kvůli kongresu o rodině. Levicoví demonstranti se vydali okupovat italské město Verona, kde se v sobotu konal světový kongres rodin. Policie a armáda kvůli němu musela ve městě vybudovat zátarasy, aby účastníky kongresu ochránili před divokými feministkami a radikálními LGBT demonstranty. Ti mají s tradiční rodinou problém. 13. výroční kongres rodin hostil mluvčí z celého světa a zdůraznil důležitost stabilní rodiny pro budoucnost civilizací. Odpůrci kongresu jeho účastníky označovali za fašisty, homofoby, misogyny a ačkoliv polovinu účastníků tvořily ženy. Když čtete tisk, tak první, co vás napadne, je, že kongres odsuzuje homosexualitu, ačkoliv se o ní na kongresu vůbec nejedná, stěžuje si Brian Brown, prezident Mezinárodní organizace pro rodinu. Kongresu se zúčastnil i Matteo Salvini, který odsoudil pokrytectví médií a jejich prolhanost. Když mu řekli, že je odvážný, že se kongresu účastní, odpověděl, že žijeme v divné době, když mít projev na rodinném kongresu vyžaduje odvahu.
George Orwell by se měl v našich školách povinně číst, protože jsme svědky všeho, co předpověděl, řekl Salvini. Newspeak, ministerstvo pravdy, ideopolicie, to je, v čem žijeme. Skupinové myšlení je děsivé. Salvini také řekl, že není normální mít zásahovou jednotku policie na ochranu kvůli něčemu tak nekontroverznímu, jako je rodina. Koho mohou obtěžovat slova jako máma a táta? A pokud někoho obtěžují, problém je v nich, ne v těch slovech. Není žádný rodič jedna a rodič dvě je matka, otec a děti. Mít dítě je ta nejlepší volba, kterou člověk může udělat, a země bez dětí je země bez budoucnosti. A teď se podívejme na to, jak samozřejmě na Mattea Salviniho levičácký, liberální tisk útočí horem dolem taky. Ale podívejme se na Itálii. Matteo Salvini má neustále větší podporu u lidí a říká jenom pravdu. A říká stejnou pravdu, jako tady říká jeho kamarád v podstatě a řekl bych názorový souputník Tomio Okamura. A podívej se ten rozdíl. Zatímco Italové se vysmívají těm nesmyslným štěkům a zvracením v těch liberálně socialistických novinách mainstreamových, tak u nás těmhletěm, řekl bych, zrůdám ti lidé věří. To tak bývalo. Věří a protože ještě si myslí, že ti, kteří chtějí poškodit stejné myšlenky, jako má Matteo Salvini tady u nás, takže jsou nějací lepší lidi. A zatímco, a je mi to líto, zatímco v Itálii má podporu Matteo Salvini stále víc a víc, tak tady i lidé, kteří souhlasí s těmi myšlenkami, tak se proti tomu SPD obrací jenom na základě těch masivních útoků lží, zrad a svinstev, které proti nim ten systém zavádí. Míš, tady pro ty lidi je velice důležitá jejich vlastní důležitost. Oni vlastně si připadají, že jsou důležitější. Tady to je vlastně i vidět, jak chtějí rozdělit té generace. To znamená mezigenerační problém. Mladí lidé, kteří nemají žádné zkušenosti, nesmějí se dozvědět zkušenosti těch starších. Proto tady musí být vlastně udělaný takovýhle rozkol. A ti mladí, přece mládí vpřed a vy jste důležití, jsou velmi dobře zmanipulovatelní, protože právě v té jejich důležitosti, to, že někdo je mladý, přeci to je přednost. Jo. Takže oni se v tom i v celé té jejich komunitě cítí velice důležití a to je priorita, a přes kterou nejede vlak. Takže oni budou protestovat sami proti sobě a nejsou schopni si uvědomit tuto skutečnost, že ve výsledku si podřezávají větev. Tak už to bylo v historii mockrát. Ale tady u nás se nejedná jenom o tu zmanipulovanou mladou generaci. Tady se jedná o odklon zmanipulovaných lidí ve zralém věku, kteří se odvracejí od někoho, kdo se za ně rve. To nejsou jenom mladí. To jsou napříč generacemi. Tady už mě potom dokonce, je to jiný důvod. Mě dokonce někdo, a není to nic mladého, tak vyhrožuje už, aby mě to kleplo, nebo abych dostal rakovinu. No ale tam hraje ta důležitost vlastní osoby velkou roli. Chápeš vůbec postoj tohohle takovýhleho člověka? Aha. Ten je ochoten udělat cokoliv. Já si myslím, že takovýhle člověk nemá vůbec žádné zábrany, když může říkat tohle. Tohle to přesně tak. Jestli vůbec je to člověk. A já bych řekl, že to člověk není, řekl bych, že to je idiot. Dobře.
Já možná bych měla ještě jiný nápad, ale no, to si nechám na někdy jindy, protože teď tady mám zprávu. Velice často tady mluvíme o chemtrails. Jsou lidé, kteří to vidí nahoře, na obloze, že ty čáry nejsou, jak se tomu říká, contrails. Ano. Kondenzační páry. Přesně tak, ale že je to něco jiného. Že to reaguje odlišně. Není to standard, na který jsme byli zvyklí. Ty čáry, ty rastry, které jsou na obloze, prostě každý normálně myslící člověk vidí a říká si, to je umělé, je to schválně, co se tady děje. A já tady mám zprávu, kterou, protože je u toho i video, tak ji umístíme na náš Facebook stránek Svobodného rádia. Některým známým jsem již tuto zprávu posílala a myslím si, že je velmi důležitá, tak si udělejte čas, když budete mít chuť a pokud vás to, co přečtu, navnadím, a schválně si to pusťte. Dají se tam u toho i naprogramovat české titulky, takže to bude vlastně přeložené všechno tak, jak ti jednotliví účastníci tam vystupují. To je velice důležité. Název článku je Piloti přinášejí alarmující svědectví o existenci zásahů do atmosféry. 15-minutový videosestřih z jednání Shasta County v severní Kalifornii z července 2014, kde odborníci z řady odvětví uvádějí důkazy potvrzující dlouhodobou existenci geoinženýrských programů na ovlivňování počasí a důsledky z toho vyplývající pro lidské zdraví a životní prostředí. Piloti, lékaři, meteorologové a další mluví o alarmujícím nárůstu množství nanočástic hliníku, bária, stroncia a tak dále v pozemském ekosystému, o programech NASA a americké vlády na ovlivňování počasí, na metalizované palivo, o změnách v počasí za poslední desetiletí či o vývoji rostlin odolných hliníku a Monsanta a tak dále. Je to alarmující a je to přesně to, co my tady říkáme, potvrzuje to naše slova o tom, jak nám ovlivňují zdraví. Ti odborníci tam také mluví i o zvýšení nemocnosti u lidí, o tom, jak ty nanočástice, jak se dostávají do našeho krevního systému, jak naši imunitu ničí a navíc už je to úplně všude, v rostlinách a tak dále. Nehledě na to, že se tam mění i pH vody, to znamená, že některé rostliny to nesnášejí. Možná, že jste, vážení posluchači, zaznamenali, že se mluví teď o tom, jak umírají jabloně. To je jeden z důsledků právě tohoto geoinženýrství, kterému my jsme každodenně vystavováni. Oni nás tady ničí. A ti odborníci a vědci právě mluví o tom, že americká ústava zakazuje to ničení vlastně lidí, ovlivňování jejich zdraví. To všechno by mělo být je v ústavě ošetřeno. A přesto se děje takovéto zvěrstvo. Takže to je ode mě de facto jedna z posledních zpráv, kterou jsem vám chtěla říct a můžete si, jak jsem už informovala, si i potom na našich stránkách to tam uveřejníme, zatím to tam ještě není, tak si i ten rozhovor nebo tu událost stáhnout. Takže Vladimíre. Já bych jenom doporučil posluchačům, aby si našli na našem archivu pořad o chemtrails, protože já jsem tam měl z této, v roce 2014, z této konference doplněné o poznatky vědců, kteří sbírali vzorky země, vody, rostlin a určovali tam na spektrografech, kdo to tam je, co to tam všechno je. A přesně o tom tam mluvím. Tuto zprávu jsem tehdy z amerických těch tam přebíral. Teď je to teda ve videu. Ale řeknu vám jenom jednu věc. Proč se chemtrails nedějou
nad Ruskou federací. Včera jsme se bavili s... Měli jsme tady návštěvu. Byl tady Ivan Kratochvíl, který byl jak na Krymu, tak na Donbase, jako obvykle zjišťovat. Určitě se dozvíte. Určitě se to potom dozvíte, budeme uděláme pořad o tom. A tak jsme se mimo jiné ptali a on říkal, tam byla obloha bez jediné čárky. Když letělo letadlo, tak tam byly jenom ty kondenzační páry, to znamená, okamžitě se to rozpouštělo. Žádné ty čáry, které tam jsou dvě hodiny, ty raz tam nejsou, protože to nad Ruskou federací je zakázáno. Od u nás tvrdí... U nás máme ty chytráky, že říkali, to je výmysl. Je to výmysl tak. No, jak typické, že jo? No. Tak, jak je postavená celá společnost. A na závěr tady mám zprávu, která je také potěšující. Maršál Haftar, krize v Libii skončí za 2 týdny. Rusové jednali s libijským premiérem. Velitel libijské národní armády Khalifa Haftar slíbil, že k překonání mnohaleté krize v zemi dojde během 2 týdnů. Televize Al Arabia informovala o tom, že s takovým prohlášením velitel, který kontroluje větší část Libie, vystoupil na mládežnickém fóru v Bengází. V příštích 2 týdnech se Libie stane svědkem vyřešení současné krize a sestavení nové vlády národní jednoty, cituje televize Khalifu Haftara. Premiér Libie Faiz Sarraj a Khalifa Haftar se na únorové schůzce v SAS dohodli na sjednocení státních institucí a provedení voleb do konce roku 2019. Náměstek ministra zahraničí Ruské federace Michail Bogdanov jednal v Tunisku s libijským premiérem Faizem Sarrajem. Na jednání podpořil myšlenku o svolání velké národní konference za účasti všech politických sil. Informoval o tom portál Ministerstva zahraničních věcí Ruské federace. Setkání se konalo v sobotu před 30. summitem Ligy arabských států. Rozhovoru se zúčastnil také ministr zahraničí Libie Mohamed Taha Siala. Byla důkladně projednána otázka urovnání libijské krize pod záštitou OSN, a to s důrazem na co nejrychlejší zahájení inkluzivních jednání s cílem realizovat všeobecné volby a vytvořit jednotné účinné státní instituce. V této souvislosti ruská strana podpořila myšlenku o svolání Velké národní konference za účasti delegátů všech libijských politických sil a akčního plánu, který připravil zvláštní zástupce generálního tajemníka OSN pro Libii Hasámem Salámem, sdělilo ministerstvo. Rovněž byly posouzeny možnosti obnovení vzájemně výhodné rusko-libijské spolupráce v různých sférách, včetně zachování aktivního politického dialogu a využití diplomatického potenciálu Ruska v zájmu udržitelné normalizace v Libii. Na konci února se libijský předseda vlády národní jednoty Faiz al-Sarraj a velitel libijské národní armády Khalifa Haftar na schůzce ve Spojených arabských emirátech dohodli na provedení všeobecných voleb v zemi, uvedla mise OSN v Libii. Schůzka se konala na pozvání zvláštního zástupce generálního tajemníka OSN pro Libii Hasana Salameho. Poté, co byl v roce 2011 svržen a zavražděn Muhammad Kadáfí, vypukla v Libii politická krize. Dnes je v této zemi dvojvládí. Na východě zasedá parlament zvolený lidem a na západě v hlavním městě Tripolisu mají vládu národní jednoty sestavenou za podpory OSN a Evropské unie v čele s Al-Sarrajem. Úřady východní části země jednají nezávisle na Tripolisu a spolupracují s libijskou národní armádou, která vede vleklou válku s bojovníky. A to jsou ty různé uskupení, které tam ještě jsou. Takže, Vladimíre, já jsem asi před rokem vkládala naděje do Haftára a doufám, že na moje slova a naděje dojde. Já si počkám, protože znáš to. Arab. Tak. Arab a takýja. Počkám si. Nicméně bych si přemoc přál, aby
se přestalo z libyjského pobřeží dovážet množství uprchlíků v uvozovkách, já tomu říkám dobyvatelů, do Evropy. Věř tomu, že mnoha pašerákům zatrhnulo. A doufám, že jim i zatrhnou typec. Kéž by to zatrhli úplně. Tak. Ano. Takže vážení milí posluchači, to byla poslední zpráva dnešních komentovaných zpráv. Při posledním dnu březnovém se s vámi loučím. Ještě vám samozřejmě nabízím načtený článek od Petra Žantovského, který je poměrně zajímavý, zvláště v první části. Takže to je od nás tady všechno. Těšíme se na příští setkání v dubnu a zítra na apríla si dávejte pozor. Mějte se fajn a ode mě vše. Naschledanou. Dobrou noc.